Vítejte u videa, kde si povíme o jarní péči o jahodníky. Ta se totiž může odrazit už v letošní úrodě. Záleží také na tom, jakým způsobem jste zazimovali jahodníky na podzim. Pokud byste chtěli vědět, jakým způsobem je zazimuji já, tak se můžete podívat na video o zazimování jahodníků. Link na video najdete buď tady nahoře, anebo potom dole v popisku videa. Pokud jste zazimovali a zamulčovali jahodníky podobně jako já slámou, tak ji určitě nejdříve dáme stranou, abychom se podívali pořádně na všechny rostliny, zda přežily zimu. Je určitě potřeba se podívat především na srdíčka, která jsou základem života jahodníků. Srdíčka jahodníků občas vymrznou, především se to děje v takových těch mrazových kotlinách a také se to děje, pokud máme opravdu holomrazy, kdy nám mrzne a nemáme sněhovou pokrývku. Pokud takovou rostlinu najdete a srdíčko opravdu nevypadá živě, tak tu rostlinu rovnou odstraňte, protože ta už určitě nebude plodit. Pokud při srpnové výsadbě jahodníku nepoužijete například všechny rostliny, můžete si je uschovat právě na to období pozimně a můžete s nimi nahradit ty vymrzlé rostliny jahodníku. Vymrzání jahodníku pomůžete právě i nasláním mulče, jak jsme si při zazimování jahodníku říkali. Poté, co srdíčko jahodníku mírně naraší, ostříháme všechny zaschlé listy. Mohly by být nositeli houbových chorob a škůdců. Pokud jsou zdravé, mohou jít na kompost, pokud jsou listy napadené, tak spálit. Pokud jsme ostříhání starých listů udělali již na podzim, bude to trvat na jaře jen chvilku. Po ostříhání suchých listů lehounce prokypříme svrchní půdu kolem nich, abychom narušili případný klíčící plevel. Ušetříme si tak větší pletí později. Můžete svrchní půdu jen tak lehce narušit prsty, nebo můžete použít například ploskořez, anebo třeba takovýto plečkovač, kterým jen tak vrstvu horního centimetru až maximálně dvou projedete a tím přerušíte klíčící plevel. Dávejte ale pozor na kořínky jahodníků, abyste je neporušili. V průběhu sezóny potom plevel dále sledujeme a případně ho rovnou vytrháváme. Pokud pěstujete bez rytí a půdu neobracíte, měli byste mít plevele opravdu minimum a měli byste ho mít každoročně méně a méně. Pokud by se tam nějaký ten plevel objevil, tak jde velmi snadno z této kypré půdy vytáhnout. Jahodníky jsou velmi náročné na živiny, proto jim také i teď na jaře a v průběhu sezóny budeme nějaké ty živiny dodávat. Nyní na jaře jim dáme vrstvu kompostu, ideálně tak 3 až 5 cm. Můžete dát i uleželý hnůj, ale určitě nedávejte hnůj čerstvý, abyste nepopálili kořeny rostlin. Potom v průběhu sezóny můžeme přidávat živiny například v podobě žížalýho čaje, což je vedlejším produktem vermikompostování, anebo potom můžete také používat různé jíchy, která se dá vyrobit například buď z kopřiv nebo z kostivalu. Video o tom, jak vyrobit jednoduše kopřivovou jíchu, najdete buď tady nahoře, anebo potom dole v popisku videa. Jakmile jsme tedy jahodníky ostříhali, dodali jim živiny, tak jim vrátíme zpátky ten slaměný mulč. Mulč bude jahodníkům udržovat dobře vláhu v půdě a také bude trochu bránit prorůstání plevele. Ne, že by tam žádný plevel vůbec nerostl, ale bude ho výrazně méně. Dalším benefitem slámy u jahod v průběhu sezóny také je, že potom plody jahod leží na slámě a neleží na té vlhké půdě. Proto tolik nehníjí a neplesnivějí. No a samozřejmě ještě potom další benefit je, že ty jahody, ty sladké, krásné, červené plody, nejsou špinavé od půdy. Jahodníky potom také samozřejmě nezapomeneme v průběhu sezóny zalévat, pokud zrovna neprší. Pokud byste chtěli vysazovat jahodníky nyní na jaře, seženete takovou speciální sadbu, říká se jí frigosadba. Jsou to v podstatě sazenice jahodníků, které byly na podzim vykopané, ostříhané a zamražené. Zní to poměrně děsivě, ale je to taková moderní metoda uchování takových kvalitních sazenic jahodníků. Výhodou frigosadby je, že má poměrně velký kořenový systém. Pokud vám přijde balíček frigosadby, je to opravdu takový poměrně velký kořenový systém a ostříhané listy. Nicméně měly by mít živá srdíčka. Jakmile tyto
rostliny z frigosadby zasadíte do půdy, tak se velmi rychle uchytí a protože mají velký kořenový systém, tak velmi rychle vyrazí nové listy. Frigosadba vám už v prvním roce dá určitě nějakou tu úrodu, ale nebude tak velká, jako když jahodníky vysadíte v předchozím roce na konci léta. Tak to by bylo vše k jarní péči o jahodníky. Pokud byste chtěli pěstováním bez chemie provést krok za krokem a měsíc po měsíci, tak se můžete přidat do mého online kurzu Pěstujeme bio po celý rok. Veškeré informace najdete na webu zahradaprozdraví.cz. Doufám, že vám video pomohlo. Budu moc ráda, pokud dáte nějaký ten like nebo pěkný komentář. A pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak budu moc ráda, když dáte odběr. Pokud by vás zajímala ještě nějaká bonusová videa navíc, tak se můžete přihlásit i do bonusové sekce. Tlačítko Připojit se najdete dole pod videem. Mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu.